Dobrý den vám všem. Vítám vás ještě jednou na našem workshopu Poznejte efektivitu ve správě firemních výdajů. Dneska spolu strávíme následujících 60 minut a s kýmže se tady s námi potkáte. Jednak bych chtěl poprosit Dana Barneta, partnera, který je jednak spolumajitelem, jednak CEO Navitecu, aby vás pozdravil. Dobrý den, zdravím vás. Děkuju. Zároveň Ondru Mináře. Ondra Minář je Key Account Manager od nás FIDU. Ondro. Dobrý den, přeji. Děkuju moc. A spolu s námi je tady i Hanka Stuchlíková, která je náš Sales Support Manager a bude se dneska starat o to, aby jsme technicky všechno zvládli. Mé jméno je Radek Chvosta, já podporuji tým obchodu a dnešním workshopem vás budu provádět. Tak vám přeju, aby informace, které dneska získáte, tak aby pro vás byly přínosem. Možná ještě trochu organizačních věcí do začátku. Tak, jak jsem zmiňoval, dnešní workshop bude trvat řádově 60 minut, včetně dotazů. Dotazy prosím pokládejte do chatu. Následně na konci našeho workshopu se vašim otázkám budeme věnovat. Zároveň je potřeba říct, že tenhle ten náš workshop je zaznamenáván tak, abychom vám ho následně mohli poslat. Pošleme vám ho řádově příští týden, tak s tím můžete počítat. Každopádně nahrávání je spuštěno. No a aby jsme všechno dobře zvládli, tak možná by bylo fajn, abychom si řekli, kdo že je pořadatelem tohoto workshopu. Pojďme tedy začít tím, kdo je FIDU, protože na workshopu se dneska potkávají lidé jak z oblasti zákazníků FIDU, tak nezákazníků FIDU a stejně tak, jak z pohledu zákazníků na Navitecu, tak nezákazníků. Možná by bylo fajn, aby jsme si přes tři základní slajdy odprezentovali, kdože to vlastně jsme. Pojďme na to. FIDU je firma, která se věnuje automatizaci zaměstnaneckých výdajů a tím naším cílem je zefektivnit chod firem našich zákazníků. Na tom trhu už se pohybujeme řádku let a pomáháme dneska více než tisíce firmám. A jakéže to je naše poslání? No, chceme snižovat pracovní zátěž vlastně vašim zaměstnancům, lidem, kteří pracují u vás ve firmách, ušetřit firmě peníze a dát vám prostor na to, abyste mohli dělat svůj vlastní biznis, abyste nemuseli kvůli zbytečné administrativě trávit třeba o 2 hodiny déle v práci nebo být někdy trochu skeptičtí k tomu, jak složitý je dělat cesták a kolikrát vlastně jsme se vrátili z účtárny s nepořízenou, že byl napsán špatně. A zkrátka celé to nekonečné papírování je něco, s čím se snažíme firmám pomoci. A jakže to naše poslání naplňujeme? No, jednak to, že ve FIDU je možné realizovat předplacené platební karty, speciální předplacené karty, prostřednictvím kterých dokážete svým zaměstnancům distribuovat prostředky na útraty, které potřebují během své pracovní doby realizovat. A když už uděláte účet, když už uděláte platbu, pak je potřeba také digitalizovat účtenku, abyste se pak už nemuseli dál touto účtenkou zabývat, abyste reálně jednoduše mohli účtenku zmačkat a zahodit a všechno za vás bylo automaticky uděláno. Ve FIDU také můžete realizovat cestovní příkazy, kompletně schvalovat celé flow, celý tok, ať už je to účtenka, faktura, cesták, nebo třeba kniha jízd, kterou ve FIDU také najdete. A tohle všechno by nebylo kompletní, kdybychom nebyli schopni data dostat do vašich účetních, mzdových a docházkových systémů. A to je i to téma, jak dostávat data do účetních systémů, které si představíme právě dneska. Pojďme se podívat na to, jak, aby se nám představil taky Navitec, náš integrační partner, co je jeho cestou. Dané? Tak Radku, děkuji za předání slova. Takže já bych chtěl také představit velmi v krátkosti naši společnost Navitec Systems. Naše společnost Navitec Systems
Je na trhu od roku 2013, takže již více než 10 let. A naší primární činností bylo a je vlastně firmám pomáhat v optimalizaci a zlepšení svých procesů, a to především na platformě Microsoft za pomoci informačního systému Microsoft Dynamics, když je to Business Central. Dříve Dynamics NAV a úplně dříve se tento produkt jmenoval Navision. Provádíme implementaci tohoto systému a pak samozřejmě následnou podporu. Jak jsme se ale vlastně dostali na FIDU? Na FIDU jsme se dostali tím, že i naše firma potřebovala zautomatizovat nějaké procesy. FIDU se nám velmi líbilo a na základě tohoto jsme vytvořili produkt, který vlastně spravujeme. A tento produkt nám umožňuje velmi jednoduše a online právě propojit Business Central s aplikací FIDU. Co se týká ostatních činností, tak v rámci uzavření toho kruhu té digitalizace té společnosti jsme začali spolupracovat ještě se společností Digitu, což je vlastně vytěžování. A když to dáme do jednoho celku s Business Centrálem, tak jsme schopni firma vlastně zajistit celkovou digitalizaci společnosti. Tak já bych zase předal slovo Radkovi. Dane, moc děkuju. A jak to vlastně teďkon bude probíhat? Na začátku vstoupí do prostoru FIDU můj kolega Ondra, který vás provede tím, jak ve FIDU udělat cesták, jakým způsobem vytvořit výdaj, jak jednoduše nastavit všechny parametry, které je potřeba nastavit. A provede vás tou FIDU částí a následně předám slovo Danovi, aby přímo v Microsoft Dynamics 365 Business Central ukázal, jak data je snadné převést a jak snadno je možné s nimi pracovat. Takže poprosím, Ondro, pojďme se podívat do FIDU. Předávám slovo. Ještě jednou vás všichni zdravím. Takže nazdílíme si jenom FIDU. Měli byste teď všichni vidět naši webovou aplikaci, kde se budeme pohybovat ve dvou prostředích. Jedno prostředí je z práce, který má na starosti nastavování celého FIDU, schvalování výdajů a tak dále. A zároveň budeme se pohybovat pod uživatelem Karel Schvalovatel, který si vytvoří jak výdaje, respektive cestovní příkaz a pošle si ho ke schválení. A následně Dan vlastně celé vyúčtování uzavře. Když se vrátím na našeho správce, tak je to hlavní osoba, která má na starosti vlastně nastavení celého toho prostředí od jednotlivých uživatelů, které potřebujete do FIDU zadat, případně rovnou může ve FIDU objednat FIDU karty, jak osobní, nebo jsme zase jední v České republice, který umí vydávat i týmové karty. Zároveň sami sobě můžete být bankou, kdy tyhle karty si vydáváte přímo v aplikaci. Zároveň ten hlavní správce nastavuje různé parametry, které vy pak potřebujete k tomu, abyste mohli správně ty výdaje cesťáky schválit, abyste mohli zaúčtovat. To znamená, jako hlavní správce, případně i účetní, do tohohle může vstupovat, můžu nastavovat různá členění. DPH, jestli například ten výdaj je faktura na 10 000 Kč kontrolní hlášení nebo nějaké zahraniční daně. Mohu importovat předkontace. Mohu si nastavovat nákladová střediska, případně lze nastavovat i projekty. Zároveň u těch výdajů, ale můžu zadávat i účetní kategorii, kdy například na konkrétní předkontaci si mohu navolit účetní kategorii, kterou už mě můj uživatel, který má výdaj, může vlastně do toho výdaje přidat a tím pádem zase účetní pomáhá s tím, že už nemusí tu předkontaci zadávat. Zároveň ale ve FIDU můžeme zadat i povinná pole, které po našich uživatelích chceme, aby je u každého výdaje, případně u každého cestovního příkazu povinně zadávali. Já dneska tu mám vybranou třeba účtenku poznámku, zároveň ale můžu říct, že u každého výdaje chci, aby byl povinná účetní kategorie. Pokud takhle mám ty výdaje, případně cestovní příkazy označené, tak bez těchto povinných údajů mi vlastně ten výdaj například nemohou odeslat. Stejně tak zároveň cestovní náhrady.
My jako FIDU vám garantujeme, že vždycky platná cestovní vyhláška zde bude správně nahrána, včetně sazeb při použití třeba soukromých vozidel, včetně stravného ve všech zemích, kam vaši lidé mohou cestovat. Zároveň ale pokud potřebujete specificky nastavit pro vaši společnost jiné stravné, tak si jej můžete přímo nastavit v aplikaci klidně s platností 1.1.2024 a vlastně všechny cestovní příkazy se vám budou přepočítávat tou vaší sazbou, případně pokud si řeknete, v Albánii mají horší podmínky, můžeme rovnou nastavit specificky vyšší odměnu v Albánii nebo na druhou stranu třeba na Slovensku nižší sazbu. Stejně tak jsou povinná pole u cestovních příkazů jako u výdajů. Pokud takhle mám nastavené FIDU v rámci těch základních parametrů, tak je pro mě ještě velmi důležité si nastavit schvalování, které umím nastavovat ve třech úrovních. Je to na úrovni firmy, tomu je nadřízené nebo nadřazené schvalování na úrovni týmu a nejvyšší způsob schvalování je přímo na jednotlivých uživatelích, kdy si to můžete představit tak, že se schvalují například lidé na boardu vedoucí jednotlivých odděleních vzájemně, aby každý člověk, každý ten uživatel měl svého schvalovatele. Lze schvalovat jak projektově, to znamená nastavím přesně dané projekty, podle kterých schvaluji, anebo mám tu nastavené týmové schvalování, kde jdeme podle nějaké zaměstnanecké struktury, to znamená můj přímý nadřízení. Zároveň zase můžeme nastavit jedno nebo dvourovňové schvalování. Já zde budu demonstrovat jednourovňové, kdy mohu vybrat kteréhokoliv ze svých kolegů nebo z našich schvalovatelů. Zadávám, že schvalovatel výdaje, případně cestovních příkazů a výdajů vložených do nich, bude pokaždé Karel schvalovatel, což je ta druhá role, kterou vám ukážu. Pokud to takhle máme nastavené, zároveň hlavní správce nastavuje i klíčové osoby, to znamená i účetní, pokud máte u nás třeba knihu jít, tak fleet manažera, pokladní pro řešení hotovosti, AML zmocněnce, který identifikuje vaše uživatele, kteří jsou držiteli FIDU karet, takže můžete velmi jednoduše FIDU nastavovat. S tím, že tato osoba může kdykoliv tohle nastavení ve FIDU změnit. Teď jenom přejdu z téhle role na Karla schvalovatele, který si vytvoří cestovní příkaz, zároveň k němu doplní i výdaje, které platil FIDU kartou, kde vidíte indikaci platební karty, zároveň ale dva výdaje platil hotově. Buď to hotovostí svojí, případně mohl použít soukromou kartou a tento výdaj mohl do FIDU nahrát přes tlačítko přidat výdaj, kde nahraje tu účtenku, kterou platil ze svého. Výhoda hotovostního výdaje je ten, že nemusím s účtenkou jít za schvalovatelem, nemusím jít na pokladnu, ale jenom zadám sem do FIDU, kde vytvořím daný výdaj. Například mohu mít, když si tu otevřu třeba výdaj kafe na sedmičce, kde jsem zaplatil hotově 898 korun, který přepisuju z té dané účtenky, doplním povinnou poznámku, kterou zde mám. A vlastně tento výdaj já buď to můžu rovnou přiřadit k nějakému cestáku, doplnit tomu další parametry, viz projekt nákladový středisko, zároveň účetní kategorii, kterou už jsem si vybral jako občerstvení restaurace, tak buď to, pokud takovýhle výdaj není součástí cestovního příkazu, tak mohu rovnou odeslat ke schválení, kdy tu už vidíte, že se nám změnil stav daného výdaje. Když možná jenom odkryji filtr otevřených výdajů, jde vlastně vidět, že těch výdajů mám větší množství, to znamená i FIDU pro mě může být systém k přehledu všech svých historických výdajů. Stejně tak, pokud se ale přepnu do prostředí cestovních příkazů, jde vidět, že buď to mohu generovat žádosti, to znamená schválení nějakého vyslání služební cesty, anebo už můžu konkrétně řešit zprávy, to znamená už finální vyúčtování té cesty. Ukážeme si, jak udělat žádost. Kdy ve FIDU za mě velkou výhodou je to, že cestovní příkaz zároveň počítá jak tuzemské, tak zahraniční stravné. Takže pokud v jeden den váš člověk bude jak třeba půl dne v Česku cestovat, půl dne v Německu, tak ten cesták mu vlastně spočítá stravné za obě dvě země.
První věc u cestovního příkazu, která je také povinná, je název nebo účel cesty. Můžete si ji nazvat tak, že může to být cesta k nějakému přímo klientovi, zároveň mohu dělat cestovní příkaz za sebe, nebo správce, nebo člověk třeba v zástupu může dělat cestovní příkaz i pro někoho jiného. Naši cestovní příkazy fungují i podle Google Map. To znamená, pokud si zde zadám FIDU, tak mi automaticky vyběhne naše adresa, kdy říkám, protože je to žádost, tak vyjíždím zítra v 6 hodin ráno, zatím mi cestovní příkaz říká, že cesta je tuzemská. Říkám si, kam jedu, já si zde zadám Berlín. Pokud opět vybere ten například adresu vašeho klienta, rovnou se propíše. Vybírám typ prostředku, kterým jsem tam jel, zadávám vozidlo firemní, automaticky mě vyskakuje přejezd hranice. Pokud bych vybíral letadlo, tak automaticky čas vlastně odletu nebo čas, kdy vlastně zadávám tu cestu, tak se mě počítá už zahraniční jako kdyby cesta. Případně pokud bych to vyplňoval takto s letadlem, tak mohu první cestu dát na letiště autem a pak letadlem dál. Takhle zadávám tu informaci, že vracím se k firemnímu vozidlu, vybírám si ze seznamu vozidel, který zase tak hlavní správce nebo fleet manager k nám do FIDu zadává. Pokud by bylo soukromé vozidlo, vyplňuje se povinně i vzdálenost kvůli výpočtu náhrady. Jedu z České republiky do Německa ve stejný den, přejíždím hranici 8 hodin, zároveň do Berlína přijedu třeba až v 1 hodinu, spočil jsem si předtím ještě na oběd, mohu si do poznámky dát klidně setkání klient, kdy jsem třeba u toho klienta až do pondělí, případně může to být nějaká konference, kdy zase ten další den odjíždím, buď to zase firemním vozidlem, které se mi překopírovalo, to znamená, zůstává mi navázáno v celém cestáku, případně mohu říct, naspátek jsem jel vidně autobusem. Pokud zase se vracím k nám do firmy, opět předávám přejezd hranice, tak jak potřebuju, případně dám konkrétní minutu a zadávám vlastně ještě finální čas toho příjezdu, kdy jsem ještě měl docela dost setkání, než jsem vlastně přijel finálně do kanceláře. Je to samozřejmě teďka ještě žádost, to znamená, ty časy jsou očekávané a dají se upravit ve finální zprávě. Mohu doplnit další informace, případně přidat cestu, kdybych třeba měl cestu do pátku, pak bych si udělal přerušení, budu v zahraničí, potřebuji si vzít nějaké volno, nebo v týdnu můžu dát přerušení, dát další cestu. Případně rovnou do toho cestáku můžu říkat, je to součást nějakého nákladového střediska, může tam být nějaký projekt, ke kterému ten cestovní příkaz se řadí. A za mě velkou výhodou, pokud cestuje více lidí, když třeba ty konference, tak já vlastně ten cestovní příkaz mohu vystavit i kolegům, kteří si pak mohou podle sebe upravit, pokud budou mít cestu lehce jinou. Automaticky ta aplikace, když se dostanu úplně dolů, mě říká, jaké je očekávané stravné na mé cestě, což je velmi důležité například pro schvalovatele, pokud budete mít vaše zaměstnance, kteří cestují daleko na delší dobu, tak si dokážete podle už té žádosti odsouhlasit, jestli tady 3,5 tisíce, ale může to být klidně cesta za 100 tisíc, jestli tam toho člověka vyslat, jestli se vám to vyplatí, nebo jestli třeba udělat zkusku po týmse. Zároveň ten daný člověk ale může definovat, že bude mít snídaně. Tím pádem už se mu přepočet toho stravného vlastně změnil, kdy pokud by bylo zaplé kapesné, i to tu máme nastavené, pokud bych zadal nějaké další náklady, vezmu třeba ubytování, bude 3000 korun, doprava třeba 5000, tak všechny tyhle náklady mě vlastně vstoupnou nebo se nahrají do vlastně celkového přehledu nákladu na tu cestu. Zároveň mám ale přehled, a jak jsem na začátku ukazoval nebo sděloval, že nejen, že mám přepočet toho stravného, ale pokud v ten den jsem delší dobu i v Česku, tak zároveň tuzemské a zahraniční stravné.
Pokud takto, mám správně nastaven tu žádost, případně mohu zde dát třeba opět nějakou informaci, že to je třeba nějaká konference. Pokud zadám tu konferenci, mohu rovnou dát uložit, odeslat žádost. Pokud chci, aby kolegům se taky vygeneroval cestovní příkaz, nechám je označené. Pokud si je tam dávám jenom informačně, třeba Petra, tak jemu žádost se nevygeneruje. Takto já jsem si tuto žádost zde nastavil a už je nastavená, že je ke schválení. Tím pádem jde rovnou mému schvalovateli jak notifikace v aplikaci, kde kromě webového prostředí máme i mobilní, jak na iOS, tak na Android, tak zároveň já budu, pokud příště někdy znovu pojedu do Berlína na stejnou nebo konferenci nebo k jinému klientovi, tak velmi jednoduše dokážu duplikovat žádost, kterou já si dokážu posunout například na příští únor, když se překliká celý rok. Bude 11. opět vyjedu v 8 ráno a vlastně znovu můžu dělat stejný cestovní příkaz, aniž bych vypisoval ty detaily, ale jenom třeba opravím vozidlo a nějaký čas toho příjezdu. Tuhle žádost já si zruším a pokud se dostanu do schvalování, kdy tady jsem si nastavil, že schvaluji sám sebe, což většinou nebudete mít, ale jde vidět, že ten schvalovatel Karel, který schvaluje výdaje cestějáky za sebe, v tomhle případě, má tu nějaké další výdaje ke schválení ještě, ale na co my jsme se dívali, je cesták žádost, kdy buď to na první dobrou ví, že někam mám jet, tak může odkliknout daný cesták a schválit, zároveň ale může zamítnout vybrané, jak u výdajů, tak u cestáků, anebo pokud chce vědět, co se tam přesně bude dít, tak se může podívat do detailů daného cestovního příkazu. Pokud je vše v pořádku, jako schvalovatel schvaluji, mě z mého schvalování toto zmizí, ale opět, když se ten daný uživatel dostane do cestáků, vidí, že byl schválen. Případně každý cestovní příkaz, každý výdaj má svoji auditní stopu, která vlastně kde vidět schvalovatele. Když už mám tu žádost schválenou, tak jsem se vydal na cestu. Během té dané cesty jsem měl nějaké výdaje, ať je to nějaké tankování, případně jsem platil hotel, třeba hotově. Zároveň, pokud ten výdaj toho tankování mám, a tohle jsou informace, které převážně zadávám ze své mobilní aplikace, kde když FIDU kartou kdekoliv na světě zaplatíte, ta aplikace je cloudová, tím pádem jednoduše do svého mobilního telefonu dostanu notifikaci, mám tu nový výdaj, dostávám od obsluhy čerpací stanice, hotelu, případně může mi sem skočit i notifikace výdaje za letenku, kterou jsem platil online, tak rovnou dokáží přidat účtenku, kterou si sem nahrávám, 697 korun. Šel, mohu doplňovat poznámku, případně sám třeba vybrat sazbu DPH, ale zároveň já už zde můžu vybrat, že ten výdaj byl součástí té své služební cesty. Jde vidět i ta auditní stopa, kterou jsem popisoval na začátku, kdy jak vytvoření výdaje, přidání třeba účtenky, tady jsem další třeba odebral, zároveň i když odešlu výdaj ke schválení, tohle všechno se zapisuje do té dané auditní stopy. Pokud se vrátím z té služební cesty, měl jsem všechny výdaje, mám je zaevidované ve FIDu, vracím se do cestovních příkazů, kde se mi už rovnou z té žádosti schválené vystavila zpráva, kterou si mohu upravit. Tak, jak jsem popisoval, mohu upravit i časy, když jsem vyjel. Zároveň mi říká cestovní příkaz, že jsem navštívil Českou republiku a Německo. Pokud tohle všechno sedí, případně naspět jsem teda opět jel tím služebním vozidlem, tak mohu přidat další výdaje, které jsem ještě do cestovního příkazu nedal, tak jako tu šelku, kterou jsme si teďka ukázali. Přidávám další výdaje, říkám, že tady ještě jsem tankoval. Dobře, prostě už nebudem dávat. Měl jsem tam hotel. Přidám
vybraný ještě výdaj k tomu cestovnímu příkazu. Pokud jsem tam ještě někde byl na obědu, na večeři, mohu tohle opět doplnit. Mohu doplnit nějaký dokument v rámci toho, že byla nějaká objednávka od klienta, nějaký zápis, cokoliv by potřeboval, aby byl součást cestovního příkazu, a vlastně dávám uložit a odeslat ke schválení už konkrétní zprávu ze služební cesty. Já sám vidím, že mám dva výdaje součástí cestáků, vidím od kdy do kdy jsem na té cestě byl, ale zároveň vidím, že mám dostat v rámci stravného 2126 korun v rámci zaokrouhlení. Velmi jednoduše pak to mohu ze sebe vidět i třeba ve vyúčtování. To znamená, i vaši lidé, kteří používají FIDU a zaznamenávají i hotovostní výdaje, které platili ze svého, zároveň pokud tam mají ty cestovní příkazy, tak mohou mít jednoduchý přehled o tom, kolik peněz si máte vyplatit. Zároveň, pokud ale třeba u toho výdaje já bych nedodal účtenku, tak například účetní může tento výdaj označit jako soukromý a vlastně srazit mi ho ze mzdy. Velmi jednoduchý, přehledný a rychlý systém, který vlastně vám FIDU vyzví. Vrátím se k tomu schválení, kde už schvalovateli Karlovi zase došlo schválení už ale zprávy, kde opět vidí konference Berlín, opět může vyznačit celý cesták a schválit. Případně si ale může rozkliknout jednotlivý výdaj, který zkontroluje. Klidně ji může zamítnout nebo schválit, nebo zase se rozklikne do detailu. Já to udělám z první dobré, schválem vybrané, svému člověkovi věřím. A teďka vlastně už zase ten daný člověk vidí, že ty výdaje má ke schválení, které tam byly, stejně tak cestovní příkaz, že se posunul v rámci časové osy dále k uzavření. Zde já předám slovo Danovi, který vám ukáže další kroky, to znamená, jak uzavřít vyúčtování ve FIDU a přenést tyhle data, které jsme zde doplňovali, jak u výdajů, u cestáků, taky jak je přenese do business centrálu. Takže Dane, prosím. Děkuji moc. Ještě Ondro, vstoupím chvilku do toho Danovi. Připomenu, že je otevřený chat. Pokud by vás cokoliv napadlo, můžete klást otázku. Podívali jsme se aktuálně, jak vytvořit výdaj, jak vytvořit žádost o cestu, jak vytvořit cesták, jaké je schvalovací flow. A nyní se podíváme spolu s Danem, jakým způsobem funguje přenos do Microsoft Dynamics 365 Business Central. Dané, je to tvoje. Tak Radku, Ondro, děkuji. Takže já teďkom vyzdílím obrazovku, kde budu mít jak portál FIDU, tak informační systém Microsoft Dynamics 365 Business Central. Jenom v krátkosti na úvod bych chtěl říct, jaký byl vlastně život s Business Centrálem předtím, než jsme u nás implementovali komunikaci na FIDU. Šlo vlastně o to, že pokud někdo jel například na služební cestu nebo tankoval do služebního vozu palivo, tak přišel na čerpací stanici, natankoval palivo, dostal papírovou účtenku, tu si vzal. Když se to povedlo, tak se papírová účtenka dostala vlastně účetní, ta papírovou účtenku vzala, šla ke skenru, naskenovala a v tento okamžik teprve mohla nějakým způsobem začít účtovat ten daný náklad pro to palivo. A šlo o to, že vlastně ten proces byl strašně složitý a strašně zdlouhavý. Kdybych nastínil, tak nákupní faktury. Pokud účetní obdržela lístek z čerpací stanice Shell, tak šla. Poté, co se k ní dostala ta účtenka a musela založit nákupní fakturu, založit vlastně dodavatele, jít vypsat ty řádky z té účtenky, jít k tomu skenru, účtenku si naskenovat, poté přiložit tady do příloh, aby účtenka byla někde zarchivovaná a teprve potom zaúčtovala tento jeden jednoduchý náklad. Když těch účtenek bylo za měsíc 100, tak to je vlastně skoro
půlka pracovní doby účetní, že účtuje účtenky. Další věc je, že ten zaměstnanec zaplatí nějakou kartou, to znamená, musí tam být nějaký bankovní výpis a musí tam následně proběhnout párování s tou zaúčtovanou nákupní fakturou, což je další čas a hlavně další možnost, kde může vzniknout nějaká chyba nebo omyl té účetní. Jo? Takže my jsme řekli, že chceme používat FIDU a že chceme si toto FIDU propojit a udělat si z toho takzvanou aplikaci do Microsoft Dynamics 365 Business Central. Tuto aplikaci naleznete na storu Microsoftu, kde vlastně jednoduše si můžete nainstalovat trial verzi a ta trial verze vám bude fungovat a můžete si to všechno vyzkoušet. To nastavení toho propojení na FIDU je velmi jednoduché. Když dám nastavení FIDU, tak systém mě provede nějakým průvodcem, kde si nastavím nějaké základní informace a potom podle našich videomanuálů si může uživatel to propojení donastavit. Já se teď přepnu do role právě té účetní, která už má nějakým způsobem nastaveno to propojení mezi FIDU a Dynamics 365 Business Central. A budu ukazovat ten princip toho, jak ty výdaje velmi jednoduše dostanu do Dynamics 365 Business Central. Například jednou za měsíc půjde účetní do firemní finance výdaje a nastaví si filtr na výdaje, které mají být k uzavření. Vidíme tady ty tři výdaje, které nám tady dal Ondra. Otevře si tady ten první výdaj, dá upravit a má tady nějakou přednastavenou předkontaci, která právě vznikla z té účetní kategorie, kterou tam zadal Ondra. Může zkontrolovat, jestli je to správně a tady už vidíme finální kontaci těch finančních účtů, které já mám nastaveny právě v tom business centrálu. A když se podívám, tak tady touto roletkou vlastně můžu jednoduše vybrat, kam se mě má daný výdaj účtovat. Co se týká DPH, tak DPH vlastně volím tady. Opět je to nastavení, které se mi sem dostalo z Business Central. Jsou to známé pojmy pro ty, kteří účtují v Dynamics 365 Business Central. Dám tam, že se jedná o 21 služby, protože palivo účtujeme jako službu. Tak, teďkom dá uložit a uzavřít výdaj a mám to ve stavu uzavření. Takto postupně si vlastně projdu ty výdaje za ten měsíc a ponastavuju tady předkontace a vím, že to je nějaká varná konvice, takže tady dáme drobný majetek a opět 21 se neúčtu na sklad. Uložit a uzavřít výdaj. Pardon, tady ještě povinná účetní kategorie. Tak to bych si postupně prošel všechny ty výdaje a když se mě dostanou do stavu uzavřený, tak je můžu přenést do business centrálu. Co se týká té cesty, tak tam je ten proces vlastně stejný, kdy ta účetní opět kontroluje všechny cestovní zprávy, které jsou k uzavření, vyfiltruji si ty zprávy a vidím tady tu konferenci Berlín. Dám si upravit zprávu, můžu tady namátku zkontrolovat. Vidím, že tady mám ještě ten hotel, tak ten bych si měl taky uzavřít. Já tady zadám. To je šelka, tam je špatně ten název. Dáme si tady takto uložit. A dám uzavřít zprávu. Tento okamžik už mám zprávu ve stavu uzavřená. A můžu ji vlastně propsat do business centrálu. Ta komunikace funguje velmi, velmi jednoduše, kdy přes finanční deník načtu vlastně výdaje a cestovní zprávy, které jsou uzavřeny
a zatím nebyly zaúčtovány do financí. Pomocí vygenerovat FIDu transakce a výdaje se mi zde dostanou výdaje a pomocí vygenerovat FIDu cestovní výkazy se mi sem dostanou cestovní výkazy. Takže zmáčknu tlačítko. V tento okamžik systém kontroluje, jestli od poslední aktualizace neproběhly nějaké změny ve FIDu. Takže na pozadí funguje nějaký automat, ale zároveň, pokud účetní přijde k tomu a stiskne toto tlačítko, tak se provede taky aktualizace. Můžu tady filtrovat jak datum, uživatele. Já si dám teď navrhnout vše. A budeme si projít, jakým způsobem ten systém vlastně mě ty řádky navrhl. Každý výdaj, který byl hrazený FIDu kartou, tak tady bude obsahovat dva řádky, protože jeden řádek představuje tu samotnou platbu, ten finanční tok, a druhý řádek představuje ty náklady. Takže když se tady podíváme například na tu šelku, tak tyto dva řádky mě představují ten jeden výdaj. Kdy vlastně z účtu 221, což jsou nějaké FIDu karty, mně jde ta daná částka, 706 korun na účet 335. A zároveň s tím, protože to byl výdaj, který je firemní, tak mě z toho účtu 335, co jsou vlastně pohledávky za zaměstnanci, tak se mě zase ta částka dostává do těch nákladů na účet 503. Tyto kontace se mě zde dostaly vlastně z toho FIDu, prvotně vlastně z té účetní kategorie, a potom ta účetní mohla tu kontaci ještě změnit. Co se týká toho DPH, tak systém mě zde dal ty údaje z toho, jak jsem opět vybral v tom FIDu. Tady vlastně na každém tom řádku, pokud byla přiložena ta účtenka, tak vidím tady odkaz na tu účtenku. Když na to klepnu, tak se mi účtenka otevře vlastně v tomto okně. Když provedu kontrolu toho finančního deníku a zaúčtu, tak opět ten údaj o té účtence mě jde do hlavní knihy, takže kdykoliv historicky, když procházím náklady, si můžu tyto účtenky zobrazit a rychle třeba zkontrolovat nebo doložit případné finanční kontrole. Já tady tyto řádky teď smažu a ukážu, jakým způsobem navrhneme cestovní zprávy. Takže pomocí tlačítka vygenerovat cestovní výkazy. Opět systém provede rychlou aktualizaci toho, co se mohlo stát ve FIDu od doby, kdy proběhla nějaká periodická aktualizace. Můžu opět nějak filtrovat ty cestovní výkazy. Já si je dám teď navrhnout všechny, protože tam mám jeden cestovní výkaz a vidím, že systém mě tady navrhl právě tu zahraniční cestu na tu konferenci do Berlína. A je tam vlastně náklad za kapesné a stravné. A tento náklad v částce 2126 korun je účtován opět podle nějakých nastavení kontací, které už se provádí tady v Business Centrálu. V okamžiku, kdy takto ty cesty zkontroluju, tak můžu finanční deník zaúčtovat. Opět jde mi do hlavní knihy informace o tom, že je vlastně ta cestovní zpráva z FIDu a v hlavní knize si vždycky můžu cestovní zprávu otevřít na portále FIDu, případně si zobrazit všechny výdaje, které jsou k této cestovní zprávě navázány. A opět tady zase se prokliknout na tu účtenku. Kdy mi systém ukáže rychle tu účtenku. A tady vlastně celá ta práce účetní končí, protože v rámci těch finančních deníků zaúčtovala jak náklady se správným DPH, tak vlastně tu samotnou banku, protože ta FIDu karta se jí tam taky vlastně načetla. Tak v tuto chvíli předám slovo zpátky Radkovi. Moc děkuji, Dané, díky za to, jak jsme se mohli podívat, jak je jednoduché dneska v Microsoft Dynamics Business Central pracovat s FIDu, jakým způsobem je možné jednoduše přenést všechny výdaje a jak jednoduše přenést všechny cestovní příkazy, jak je snadno zaúčtovat a zjednodušit si tím ten svůj život, který v účtování máme.
Čili znovu připomínám, pojďte nám klást otázky, pojďme se podívat, co už se nám teď za otázky objevilo. První dotaz. Dobrý den, ráda bych se zeptala, jak dlouho trvá implementace do firmy, s jakým časovým obdobím bychom měli například jako firma o 100 zaměstnancích počítat. A protože to není teď detailně definováno, zda to je propojení mezi FIDů a Microsoft Dynamics Business Central, a nebo je to o FIDů, dám prvně slovo Danovi. Takže Dane, jak je to za Business Central? Tak pokud se jedná vlastně o Business Central, to znamená tu verzi, která se nazývá Microsoft Dynamics 365 Business Central, tak ta implementace je řádově možná vlastně do druhého dne. Tím, že se jedná o produkt, který máme hotový, máme ho na App Store, tak je to opravdu otázka toho samotného nastavení, které je velmi rychlé. U těch starších verzí, pokud by se jednalo o Dynamics NAV, tak tam je potřeba zjistit ten aktuální stav té aplikace a tu verzi, a tam bychom byli schopni se dostat řádově do dnů. Děkuji moc, díky. Ondro, jak je to za FIDů, prosím? Tak v rámci FIDů opět zavedení naší služby trvá, nebo respektive dá se zavést v rámci jednotek dní. Kdy ale doporučujem dopředu určitě udělat konzultaci s některým z našich obchodníků. V rámci toho podívat se, jak vlastně tu službu k vám napárovat, kde je nejvhodnější přínos, a vlastně podívat se, jak vůbec tohle celé specifikovat. Ale pokud už se pro FIDů rozhodnete, tak během týdne se dá nejen zasmluvnit a nastavit FIDů, ale vlastně už můžete mít i dodané karty, které vlastně během týdne vám dojdou a už můžete FIDů plně použít. Moc děkuji, Ondro. Další otázka. Dobrý den. Nastavení účetních kontací je nějak napevno nastavené nebo je možné upravit? Dané, zeptám se, jak je to? Tak nastavení účetních kontací vychází z nějakého nastavení, které máme předefinováno právě v Business Centrálu. Takže to, co jsme tam viděli, ty kontace, tak je vlastně tabulka v Business Central a jmenuje se FIDů předkontace, kdy vlastně zde si ty předkontace nastavím a jednoduše přes tlačítko nahraj předkontace se mi ve FIDů aktualizují. Případně nastavím ve FIDů v sekci předkontace a dám si stáhnout předkontace do Business Centrálu. Super, moc děkuju. Pojďme na další otázku. Dobrý den, chtěla by se zeptat, jestli je možné odstranit připravený hotovostní výdaj z FIDů. Ondro? Děkuji za dotaz. Samozřejmě lze, pokud se jedná o hotovostní výdaj, a můžeme si to společně i ukázat, kdy takový výdaj, pokud já zde mám a vidím tu třeba hotovostně šel, a může to být o tom, že jsem zadal hotově jako kdyby duplikaci už karetního výdaje, který smazat nelze, ale pokud jsem ten hotovostní zadal a je špatně nebo nemá být firemní, tak velmi jednoduše v aplikaci tento výdaj smažu a on se mi vlastně z aplikace odstraní. Děkuji moc. Další otázka. Dobrý den. Po jakou dobu garantuje FIDů uchování uložených účtenek a dokladů ve FIDů aplikaci? Ondro? Tak, garance z naší strany je minimálně 10 let v rámci vaší potřeby dokazování pro finanční úřad. Zároveň ale tyhle výdaje i cestovní příkazy, vše, co potřebujete, si kdykoliv můžete stáhnout k sobě na úložiště. Případně ty výdaje, ty dané účtenky lze i do Business Centrálu přenášet do té účetní knihy. To znamená, nemusíte držet jenom u nás, ale můžete je mít i ve svém systému. Děkuji moc. Asi stojí za to přidat informaci, že je potřebné, abyste těch 10 let byli u nás jako klient, neboť v případě, že naším klientem už nebudete, byť ani tím základním, který má View, tak jsme v situaci, kdy zase podle zákona o GDPR tato data uchovávat nemůžeme. Pojďme tedy o kousek dál. Otázka, bylo by možné nějak účtenku do Business Centrálu uložit nebo se na ní podívat, abych nemusela mít obě stránky otevřené? Dané?
Tak on částečně už odpověděl vlastně Ondra v té předchozí otázce. My si můžeme v rámci toho propojení nastavit, jestli chceme stahovat jenom ty odkazy, anebo chceme stáhnout přílohu jako takovou. Pak ale otázka, že vždycky se jedná o nějaké PDF nebo nějakou fotku. A ten obrázek se vždycky otevře pak v druhém okně v nějaké aplikaci, takže otevření dvouken to neřeší, ale možnost stažení do Business Centrálu tam je. Děkuji moc. Je tady další dotaz. Máme složitější interní proces. Je možné toto řešení nějak upravit podle našich možností a lze toto řešení také udělat pro pobočku na Slovensku? Ondro, jak je to s FIDU? Pokud máte interně složitější nastavení v rámci struktury, zase doporučuji domluvit si schůzku s jedním z našich obchodníků, abychom se dokázali podívat, jestli ta struktura, kterou máte nastavenou, lze do FIDU takhle zadat. Případně bychom vám dokázali zase poradit, jak případně interní nastavení přizpůsobit FIDU. Velmi často u našich klientů řešíme nějaké workshopy, jak vstupní nebo procesní, kde se vlastně o těchto parametrech bavíme. A velmi často i v těchto společnostech docházíme k tomu, že ty směrnice jsou někdy zbytečně a zdlouhavě nastavené ve velké šíři. A vlastně i tím zjednodušením u FIDU pak dokážeme šetřit tomu klientovi čas. Takže pojďme se klidně sejít, nezávazně podívat se na to, jestli jsme schopni tohle napárovat. Děkuji moc, Ondro. A možná k drobnosti o Slovensku. FIDU aktuálně připravuje řešení, které bude pro evropský trh. Dneska ještě na možnost použít na slovenskou entitu samo o sobě FIDU nejde. Nicméně pokud jste firmou českou a chcete fungovat s FIDU i na Slovensku, tak samozřejmě určitě můžete. A objevuje se nám další otázka. Lze nastavit předkontaci k jednotlivým vydaným kartám zaměstnanců, například typ, dodavatel a číslo, respektive nastavit převodový můstek přímo ve FIDU? Dané? Ano, děkuji za otázku. Ano, máme možnost mapování business centrálu, kdy můžeme mapovat jak transakce, tak případně i cestáky ke konkrétní kartě. Pak si vlastně vybírám, jestli chci účtovat na účet finanční nebo dodavatel nebo zákazník. Takže toto je opravdu v tom základním nastavení a je to pouze otázka to správně vlastně nasetupovat. Děkuji moc. Dotaz peníze až na prvním místě, čili můžeme se ještě podívat na cenu, kolik stojí řešení. Ondro, jak je to za FIDU? Děkuji moc za dotaz. FIDU ceník vám svítíme na webové stránce, takže mi dejte jenom vteřinku, abych se proklikl. Ale když to vezmu základní ceník, bavíme se o balíčku pro 5 uživatelů, je 995 korun, kde vlastně máte těchto 5 uživatelů v ceně, každý další za 179 nebo za 199 korun, podle toho, jestli budete využívat deaktivaci nebo ne v rámci té aplikace. To znamená, pokud najdete na našich webových stránkách, máme tam ceník nasvícen a krásně popsané jednotlivé parametry, který ceník pro vás je vhodný. Pokud se bavíme o větším množství uživatelů, pak je otázka se podívat i na ceník Enterprise, případně nějakého většího paušálu, který by byl pro vás zajímavý, ale to už většinou zase vycházíme z té přidané hodnoty pro tu vaši společnost. Z velikosti firmy, děkuji moc. A Dané, jak je to u propojky pro Business Central? Tak, co se týká propojení s Business Central, tak máme to vlastně obdobně. Na našich webových stránkách naleznete informace o produktu Navitec FIDU Bridge a zase se můžete proklapnout na ceník Navitec FIDU Bridge. Pět je to rozděleno do nějakých škál podle počtu uživatelů v tom propojení. A ty ceny máme za rok, nikoliv za měsíc jako FIDU. Takže všechny ceny máme na webových stránkách. Děkuju. Další otázka se objevuje a to je, můžeme mít předplacené karty i pro více zaměstnanců? Jak to je, Ondro? Můžete mít. Jestli jsem správně ten dotaz pochopil, pokud ne, tak mi ho jenom přesněte. V tomhle my používáme naše týmové karty, kdy vy dokážete v
pro víc zaměstnanců objednat si týmové karty, které se mohou jmenovat klidně jenom týmová karta 1, 2, 3 pro oddělení marketingu, klidně ta karta se může jmenovat marketing nebo jenom třeba cestovatel 1 a tak dále. A dle potřeby, pokud ti lidé cestují a nechcete jim vydávat vlastní karty na jméno, tak dle potřeby jim tuhle kartu můžete předat, oni ji předat v aplikaci, tím pádem máte i potvrzeno, kdo je držitel té karty, kdo je zodpovědný za tu kartu, za ty prostředky, ten daný člověk tou kartou může platit, pokud má aplikaci i digitalizovat, pokud ne, tak vám třeba dodá jenom ty účtenky. Takže je to velmi jednoduchý systém, jak můžete dát kartu komukoliv z vašich zaměstnanců, stejně tak, tím, že jsou to dobíjecí prepaidové karty, tak je můžete dát komukoliv. Klidně i paní uklízečce, která si za to koupí nějaké prostředky, elektrikáři, který jde do Bauhausu, ale nebudete mu dávat platební kartu z banky, tak stejně taky může mít generální ředitel, který na té kartě bude mít automatické dobíjení třeba 500 000. Takže ano, dá se tohle nastavit. Děkuji moc. Další otázka je, zda doporučujeme uchovávání fyzicky papírových účtenek, anebo ne? Ondro, to bude asi téma za FIDů. Opět děkuji za dotaz. Doporučujeme to na začátku spolupráce v rámci toho, než vaši lidé se správně naučí fotit ty účtenky. Dlouhodobě však nikoli, protože máme i odkaz na digitalizaci účtenek, vzor žádosti na finanční úřad, takže směrujeme ty klienty, aby ty účtenky nemuseli mít. Ale co jsem jenom říkal na začátku, první třeba měsíc, dva, než ti vaši lidé budou vyúčtovávat digitálně, abyste, než uzavřete vyúčtování, nezjistili, že špatně nafotil účtenku, byla nečitelná nebo nafotil špatnou, tak například první dva měsíce, ať si ji nechají účtenku u sebe, pak ji mohou vyhazovat případně. Já už dneska funguji tak, že mám výdaj, nahrají účtenku, zkontrolují, že je kompletně a správně nahraná, originál zahodím a odešlu vlastně výdaj k vyúčtování. Děkuji moc. Určitě máme zkušenost i v rámci referenčních zákazníků, že používají řešení plně digitalizovaných účtenek a prošli řadou kontrol finančního úřadu bez toho, aniž by tato digitalizace jako taková byla jakkoliv zpochybněna. A tak, jak už říkal i Ondra, máme cestu, rádi vám pomůžeme, jak finanční úřad o tadyhle tu věc požádat, jakým způsobem si nechat vydat také si dobrovzdání o tom, že digitalizovat takto můžete a že FIDů je nástrojem, se kterým digitalizaci zvládnete. Vypadá to, že se postupně dostáváme ke konci, objevuje se další otázka. Jestli funguje toto řešení i v NIV a v rámci skupiny máme firmu, která ještě není v business centrálu. Tak jak je to s tématem produktu, pro který je to vhodné dané? Tak toto řešení aktuálně udržujeme pro nejnovější verzi Business Central a vždycky, když se chceme vrátit k nějaké starší verzi, tak provedeme takzvaný downgrade. Vezmeme aktuální zdrojový kód a dáme ho na starší verzi. Takže ta možnost tam je, ale samozřejmě je to spojeno s určitýma nákladama a vždycky toto řešíme s klientem individuálně. OK, takže tadyhle to bude určitě individuální, ale pokud máte starší řešení, není problém, abyste se spojili se společností Navitek a domluvili se na propojení právě vašeho řešení. Máme 11.26, čili blížíme se na závěr toho dnešního setkání. Závěrem bych jenom shrnul to, že jste byli na workshopu, kde jste se mohli podívat na to, jak automatizovat zaměstnanecké výdaje skrze FIDů a jak skrze bridge, který připravila společnost Navitek, propojit data, ať už jsou o cestácích, ať už jsou o jednotlivých výdajích a podobně, do Microsoft Dynamics 365 Business Central. Doufám, že jste v tom našli to řešení pro vás, že vám to pomůže a že díky automatizaci uděláte ten svůj život jednodušší a dáte prostor ať už tomu, abyste měli čas na aktivity, které vás mnohem víc baví a nebo obráceně využívají mnohem více vaší erudice. Nezapomeňte nám dát i hodnocení. V chatu najdete odkaz na formulář, kde můžete říct, zda se vám na našem workshopu líbilo nebo nelíbilo a co vám přinesl.
Zároveň pokud byste měli zájem o referenci, to znamená popovídat si s někým, komu tento můstek funguje v realitě všedního dne, tak nám určitě také napište na mailovou adresu, ze které vám přijde záznam z tohoto dnešního setkání. My vám obratem potom pošleme kontakt na firmy, v kterých je možné se na referenci doptat. Děkuji moc, přeju vám všem hezký den, ať se vám daří, dobrou chuť k obědu a ať je váš život automatický, ať vám přináší hodně štěstí. Přeju hezký den, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.